On je ještě od 3 dní starší, nebo o 5 dní starší jak já. Na to je to talenticky rádaný, tady táhy všechno, tady táhy šlapanická. Typy rajonanty, jo? A vzhledem k tomu, že starý druhy všechno vyházeli noví pánové na pěstiteckých stanicích, tak jim chybí to věci do takzvaného genofondu. Čili že to není v republice, jedině tady ve Šlapanici Žobrna, jo? A tady jsme ponese název šlapanický Dukrát, jo? Čili to vidíte taky v tento Dukrát to má být. Blesk tady byl, jo? Která není žádné literatury, nevidí, co je, a šlápá inteligence parasitická, viděla vydávat se stále, měli to na vysoké školy, už před 50 roky, že to bylo na taky.